Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z z hry Shadow Warrior. A my pokračujeme tady v našem Let's Play. Prošli jsme dveřmi, které byly zapečetěny trojcí soch, trojcí pečetí. A jsem zvědavý, co nás čeká dál, vzhledem k tomu. Zase karma body. Ty karma body buď jsou zabagovaný, anebo to chodí... Nebo to chodí náhodně, nevím. Teď jsem zvědavý, co nás čeká, protože díky tomu, co jsme si užili v minulém díle, tady v těch jezírcích, tady na těch ostrůvcích, tak bych očekával, že tady bude nějaký boss, nebo něco takového. A je tu spousta peněz, což jsou taky obětiny. Oni to dávají jako oběť. Ale v současnosti se nedávají reální peníze, ale falešní peníze. Cookie. A wink in the hand is worth two in the bush. Tak, nabereme věci. Říkám, máme samopal, který samozřejmě máme nabité, jak si přebijeme, máme pistol. A máme kuši. A nemáme srdce na démona. Nějakýho velkýho, jestli potkáme. A tady nic není. Tak jdeme dál. To je nějaký... Nějak podezřele ticho tu je. Hele, tamhle je ki krystal. Či krystal. Tady jsou zase... Jo, jako by se nic nestalo, co? No. Ale tady se podívám za roh. Tady třeba mohlo být nějaký secret. Žádný tady není. Škoda. A už na to zase vlítli králíci. Člověk se jen na vteřinu otočí normálně a už jedou. Je škoda jenom, že to prostředí se tak mírně opakuje. Mírně no, opakuje se poměrně hodně. Docela dost. Mohli to udělat trošku víc rozmanitější, ale tak se dá dělat, ale tady nějaký. I like my demons like I like my coffee. In puddles all over the ground. Cože? To nedává smysl. Tak co? To je všechno? Ježiš, tady ještě jeden. Kam utíkáš? No, dvě hvězdičky. Dvě hvězdičky spíš dostanete vy za takový trapný souboj, co jste tady předvedli. To je... Člověk se tady bojí, že bude bojovat s bossem a tady na ně vyběhne šest démonů. Těch slabých démonů. Tady nic není, co? Není tady ani nic na zemi. Nikde nic. Já vím, že jsem ty cookies už párkrát přešel. Když jsem se pak zpětně koukal na videa, tak jsem viděl, na zemi cookie, jo, super, a proč jsem to nevzal? Jsem slepej, jak patrona. Lekárničku proč ne, tam byla stejně ještě jedna, kdyby něco. Tak, náboje, peníze, ki krystal, cintinky. Tady to rozflákáme, tady nic není. No teda, takový docela zklamání teďka, nic se neděje. Ono to asi přijde. Ale zas masakr pak. Rozbijeme pár lamp. Opravdu nic tu není, co? Aha. Je konec levelu, no tak to bylo trapný. takže jsme našli všechny krystaly. A půlku secret jsme našli, to není zase tak špatný. Úplně. A jo, no, tak dál. Chapter 5.
She's a courier. No, takže bychom narazili na takového toho démona ze začátku, který ho on hledá. A úplně překvapivě zjistíme, že ona je jenom prostředník a že zatím je úplně něco jiného. A že je to jenom takový slouha. A jsme zase ve městě. Ale to jsou ti... Jsou ti parchanti, co po mně stříleli předtím. Co je tady vzadu? Vzadu není nic. Kromě nějaký mrtvoly. Vzadu není ani tohle. Vyzkoušíme si naší kuši. Headshot. Neuvěřitelný. Tu mám ještě dobrou mušku. Tak. Ještě někdo? Srabíci. Nic tady není, co? Někde na zemi. Já můžu brát ty zbraně. On mi to dá... nějaký náboj, ale hledat to je... to je k ničemu, protože stejně těch nábojů... člověk najde tolik. Hope your insurance covers loss of limbs and possibly head. No, tak na takovou dálku je to poměrně neúčinný. A na takovou dálku se ani pořádně nemůžu trefit. 3,5 hvězdičky. Za co? To budování tady nějak nepobírám. Pojďme na... No, abych si pravdu přiznal, tak to začíná být trošku monotónní. Chtělo by to jemně ozvláštnit. Ona ta... dílka téhle hry asi nebude zrovna nejdelší. Tady byly ty bomby, já jsem to mohl vyhodit do vzduchu a bylo by hele cookie. Smell cookies bring great joy. No, nevím. Větší cookies přináší větší radost. No, takže jdeme dovnitř. A tam nás čeká asi nějaká zábava. Tam bychom se mohli dostat. A je zajímavý, že... Great. I needed a change of pace. How far is the temple from here? Just up this hill. Third carnage on the left. Can't miss it. Je zajímavý, že ty lidi tady normálně jakoby fungují mezi těma démonama. A by mě zajímalo, co chrání, protože jestli chrání nějaký démony. Nebo jako co? Padlock keys. A potřebuji nějaký klíč. Nebyl tady někde nějaký vchod? To je jaký krystal? Co tohle? Dveře. Paráda. Jo, těma jsem přišel. Paráda. Ježiši Maria. Jdeme radši dál. Tam je ten zámek, co? Jo. No, tak jdeme na hřbitov. To je určitě neškodný. Počkej, to je nějaký kostlivec? To je novinka. To jako byl jenom jeden, jo, tady nebo co? Za to nemůžu samozřejmě, že jo? Taky. To jsou hodně teda nahňácaný hřbitej náhrobky. To je docela... Jak tam mají lidi chodit dávat kytky a svíčky. A další kostlivec, ale zdrhá ode mě. No jo, už o mě slyšeli. A nebo ne. Můžu je rozstřílet. Můžu. A funguje to poměrně. Jo, vidíte, na to jsem zapomněl. Já když mám zbraň, tak můžu kvéčkem meč vytáhnout. To je paráda. Skvělý, hlavně, že to zjišťuji až v pátém videu. Vlastně v šestém. Pátý teprve vyjde. Když tohle natáčím.
A další klíč? Mhm. Jo. To je paráda. To taky miluju na těch z těch hrách, že vždycky se někde zaseknu při hledání klíče. A dlouho nemůžu najít. A teď jsem našel secret. 111 peněz! Ty bláho, je ze mě milionář. Jedná si koupím nějaký upgrade. Vidíš, to není špatný nápad, mohl bych si koupit upgrade. Mohl bych si koupit něco na zbraně. Už mám 4300, 700 dokonce, to už musí něco být, ne? A Kimbo. Výrazně to zvýší přesnost, to potřebujeme. Tak jo. A na tu kuši můžu něco dát. Sticky bombs. Já jsem vůl, když já chtěl ty sticky bombs. Ne. Sakra, budu muset ještě našetřit. Do háje. Hello, nazdar. Ježíš. Vyzkoušíme ten meč. To je parádní ten meč. Ještě, že jsem to omylem zmáčknul. Máme 17 peněz. Potřebujeme 500. 500 peněz a pak budeme moct koupit... To jsme hezky obešli. Pak budeme moct koupit... ty sticky bombs. Na tu kuši, to bude paráda. Se těším. Počkej, abych jako nepřešel teda to... ty zamčené dveře. Doufám, že mě to nějak navede zpátky. Tak, tady nic už není, co? Ne. Můžu tohle třeba prostřílet? Asi ne, co? Ty jo, tady jdeme. There's the temple. That's where she's headed. Come on. Tady je hodně velký prostor, tady bude asi hodně velký souboj. Tak si to uděláme takhle. To ale nějak moc nezafungovalo. To jsou takový tělenci šmejdi trošku silnější. Než ti obyčejní démoni. Co je tamhle to? To je nějaký boss, nebo co to je? Paráda. A dokonce si pamatuju nějaký schopnosti. To není možný. Pozabijeme, co se tady válí na zemi. Co je tohle za šmejda? To je démon. Že to není nefungovalo. Tak ho zabijeme po staru. Počkej. To nějak nevyšlo, proč to nevyšlo? Už jich tady nějak moc. Ježiši Krista, pána boha, jděte do hejzu. Co je tohle za šmejdy? No, chtěl jsem oživení, mám docela dobrý oživení. No, ono je dobrý těm šmejdům ustřílet ty pazoury. A oni pak... Co? Takový štíty. Tady, jo, co to vytvářejí. Wow. Měl bych to začít. Tyjo, ten je, to je nějaký šmej. Silnej. Takhle. Se vyléčím. Tak. Jo. Tak pojď ty šmejde.
Tak pojď. Dělám vůbec něco? Dělám. Evidentně Šmejdovi, Marchantovi něco dělám. Dobrý no. Tak to bylo zajímavý. Takový menší chaos. A teď bych to tady třeba taky mohl prohledat. Mám málo zdr... No, 65, to jsem si pomohl teda. Dveře. S tady tou pečetí. Skvělý, zbývá jenom najít tři sochy. Tady zámek, tam nemůžu. Paráda. Začíná se to nějak nebezpečně často opakovat. A já mám pocit, jestli náhodou nepřicházím o nějaký věci, které bych měl nacházet. Pojďme nahoru. Oho. Louvenk. Budeme muset jít se tady dovnitř. To bliká. To mám takový pocit, nám jakože naznačuje, že bychom tam měli teda jít. Ale prvé si to tady prohledáme, protože tady můžou být nějaký zajímavý věci, jakože jsou. Ještě 400 a budu mít bomby na kuši. Paráda. Secret. Paráda. Počkej, nebylo tam něco? Tam něco bliklo na té zemi, ne? To byl nějaký odlesk. Nic, jdeme dál. Jdeme dovnitř. Hej, když teda ještě můžu se podívat sem. Jo, tady nic není. Tak jdem dovnitř. Jo, tady jsou jenom věci různý. Nevím, že this magical seal under the temple. Jo, no, tak musím zničit ty pečetě. To vím, ne, to... Ježišmarja. Ale klíče, super, cookie, paráda. All your cookie are belong to us. Kdo pak zjistí, na co je to odkaz? Dostane sušenku. to jsme vzali všechno. Těch lékárníček je tady jako docela, si myslím, až moc. Tři lékárničky k čemu? Uložilo se to. Proč pak? Tak jdeme dál. Tady ty klíče určitě budou pasovat k tomuhle zámku. A... Samozřejmě. Jen by mě zajímalo, kde se ženu klíče k těm zámkům, co jsem našel předtím. Skvělý, podzemí, to bude paráda. But it's full of demons. Yes, but this place is full of humans. Takže lezu do nějaký kopky plný. Au. To je skvělý, to mě málem zabilo. Tady člověk nemůže ani spadnout. Ale lékárnička, paráda. Takže co to tady je? Tady je nějaká modrá pečeť, jo? A tady je hnedka modrá socha, to je... Skvělý, takže zničíme. A můžeme jít dál. A ještě nám zbývají dvě sochy. Předpokládám, že nebudou tak snadný... jako tahlensta. Respektive nebude snadný najít. A nebude snadný se k ním dostat, protože tady bude určitě spousta. Šmejdů. Jako tamhle těch šmejdů. Víte, kdybych teďka měl výbušný. Výbušný! To není dobrý nápad. To je lepší nápad. A začíná tady být docela narváno. A myslím, že to potřebuje trošku rozpálit. Tak jo, se zase protočíme.
Wow, začínám trošku umírat, což není dobrý. Což vůbec není dobrý. Je docela asi dobrý si držet odstup. No, člověče, nevím, jestli jsi nezastavitelný, protože mně se zdá, že bys mohl docela v klidu brzo umřít. Protože tyhle šmejdi jsou docela nezničitelný. Oni se... trans... Ne, jedno HP. Ježíš, on je tady zase ten... Aaaa, jsem se nesměl vylečit. Wow. Dobrý no. Tak si dáme resume last checkpoint. Ale necháme si to až na příště.